Oh, tak to muselo stačit. Zdravíčko, dejte si kafíčko, jsem Nere, já zvídám u dalšího dílu toho nebo tom. Protože vy to stále chcete, stále to lajkujete a je to úspěšná série. Tak jsem se rozhodl, že natočím další díl, doufám, že nejsem moc vysoko nebo nízko. A může mít na to, no jo, měl bych se už nechat ostříhat, ale to teďka nejdůležitější. Jelikož tady určitě přibyly nějaký otázky, tak samozřejmě zase budu moc co točit, takže určitě běžte a hlasujte a přidávejte. No a my teda jdeme na to, protože musím trošku zapojit zase mozek, rozjetej ty videa. A nikdy nepoužít internet nebo nikdy nemít kamarády, jako vážně nikdy nepoužít internet, jako protože jo, vidíte většina, protože nemít kamarády to je něco svát, takový introvert, vtf, to prostě, to nejde. Co jenom výjimky? Pes nebo kočka? Kočka, co? Kočka je lepší. Hlavně kočičí holky z anime. No, v minulém díle jsem to docela hodně přeskakoval, hodně těch otázek, takže teďka se budu snažit odpovědět na víc otázek a odpovědět na všechny, i když nebudu chtít a nebudu vědět. Bydlet ve městě nebo ve vesnici? No, radši ve vesnici, protože já nechci... O, 7777 hlasů? Wow! No, zrovna nedávno jsem koukal na jedno video, který jsem už viděl a tam bylo 777 lajků a 7 dislajků. Wow, takový náhody. Prostě lepší, já to mám radši ve vesnici, kde prostě není takový hluk, není tam takový bordel, není tam takový provoz. Je to lepší. Jako teďka byl ve městě a taky není provoz, ale já mám spíš na mysli jako třeba Kolín nebo Prahu a takovýhle. Jako Praha je fakt jako velký město, Kolín. Prostě i Kolín mi vadí, jo, prostě nechtěl bych tam bydlet. Radši prostě na vesnici a vybaráček, jo, to je prostě ten klid. Kafe nebo čaj? Ani jedno nepiju a čaj piju jenom když jsem nemocnej a ty věci. Každopádně, asi radši. Málo jsem se vyspal. Asi radši kafe, jo, Padám do většiny, ale tak jako stane se, no. Radši bych si dal kafe, kdyby mi to jakože chudno, no jo. Jako, kdybych to pil oboje, tak radši si dám kafe. Nevím, víc to probudí. Nevím, víc kofeinu, no. Prostě budete víc probuzení, teda. Budete víc energie. Jenom sladké jídlo, nebo jenom slané jídlo? No, možná i radši slaný, protože nevím. No a radši asi možná slaný, protože po sladkým, to jako ty zuby, to není úplně dobrý. No, budete mít zkažený zuby a to potom jako nepůjde. A navíc já jsem zjistil, že pokud bude mluvit o chipsech, tak třeba Lays, tak jsem zjistil, že ty slaný jsou mnohem lepší než ty ochucený. Nejdřív jsem si to nemyslel, ale teď to nevím, změnili, vylepšili, nevím, prostě mi to chudná líp, takže radši. Slaný jídlo, ještě nějaký ochucený. Kebab nebo pizza? Samozřejmě pizza, sorry, pokud někdo radši kebab, ale prostě já kebab jsem nikdy neměl a možná si ho dám, ale teďka radši pizzu, jo, a jako nevím, pizza nažerte, nevím. Pizza je takový jakože prostě po večeru, na večer si můžeš dát koordinaci nebo k jinému oblíbenému seriálu a prostě je to dobrý a jako nikdy jsem neměl kebab a chtěl bych se ho třeba jednou dát, ale prostě myslím si, že pizza je lepší. Nikdy jsem neměl nikdy kebab. Umět chodit po vodě nebo umět dýchat pod vodou, na to jsme už odpovídali a možná radši dýchat pod vodou. Jste by byl jako velký frér, hej more, dík, umět chodit po vodě. Ale jako umět dýchat pod vodou, to je taky úplně geniální schopnost, takže no možná radši dýchání pod vodou. Jo, sice to můžem, to je se dobře běhnout, ale jako, jo, jako žít pod vodou, to je zase věc druhá. Slané nebo sladké, jak jsem říkal,
Pokud budeme mluvit o chipsech, tak radši slané a i celkově bych to řekl. Přicházet moc brzo nebo přicházet pozdě. No, jelikož já teďka stávám v 3, mám budík ve prostě 5:30 a ve 6:45 mám budík ráno. V 6 se snažím nějak tak vycházet, ale zjistil jsem, že můžu klidně v 6:10, protože to taky stíhám. No a v Kolíně jsem v 7 a škola začíná v 8. Takže jsem nám docela hodně předčas, ale prostě nechci jezdit autobusem, který jezdí potom, a ještě kdyby zpozdil jako teďka, když byl ten sníh, námrazy, tak bych přišel možná i pozdě. Že radši moc brzo, brde. Když přijdeš pozdě, tak dostaneš vynadáno. Když přijdeš moc brzo, tak jsi tam prostě moc brzo a nikomu to nevadí. Když si dostal vynadáno za to, že tam jsi moc brzo. Třeba pracuješ od 6 a byl bys tady ve 4 a prostě dostal bys za to vynadáno. Fetty Pillow nebo Jirka Král, Fetty Pillow a nesleduju, a Jirka Král, od něho mám všechny komiksy, je knížku komiksů, kterou bych mohl přečíst. Takže radši Jirka Král. Já vím, jo. Sorry. Ne, prostě pro mě je lepší Jirka Král. I když nenatáčí už. Prostě Fetty pro mě není takový. Nevím. Moc mě nebaví. Brunetky nebo blondýny? Všichni brunetky s... ty... Takže, jestli někdy potkám nějakou blondýnu, tak ji zkusím, víš co? A pak ji obtáhnu. Nike nebo Adidas? Nenosím značkový věci. Nevím jako, proč? Já si, co? Je v tom nějaký rozdíl vůbec? Nevím, dám si random generátor, kde modrá bude jednička a červená bude dvojka. Bum! Jednička, takže Nike. Ne, fakt já nechápu, v čem, jaký je v tom rozdíl, jako. Protože jsem to nikdy nenosil, ale prostě jako... Prostě random generátor rozhodl, že Nike. Mít samé jedničky, jakože být šprt, nebo mít samé pětky, být hlupák. No, myslím, že by mi máma docela hodně vynadala, kdybych přinesl pětky, nebo nosil jsem jí pětky. Měli jsme na týpka, který se vůbec naučil a propadnul, tak nevím, jestli se teď učí. Každopádně, radši mi vidíš, jasně. Vůbec to dalo čekat, že to bude... To... Co jste čekali, jako? Nemít možnost se nikoho dotýkat, nebo nemít možnost někým mluvit, to jsme tady taky měli. Každopádně odpovím na to znova a já vůbec nejsem viděl, fako. Teďka celou dobu jste mě jako skoro vůbec neviděli, jakože v podstatě by se říct vůbec. Takže nevím, asi nemít možnost se nikoho dotýkat, to, nevím, jako moc jako se nepovídám, ale jako třeba na Discordu nebo tak. Ale normálně v realitě jako to hodíme nějaký slovo, když to jsou fakt kamarádi. Takže asi tak, počítač nebo holka. Jak vážně. Teďka rozhodne o tom, jestli jsem opravdu závislák a žiju jenom počítačem, no, a technologií, anebo mám taky takový cit pro ty roztomilý nebohý křehký stvoření. Jasně, že PC nejsem lesba. Ne, fakt holka. Takže to je jako, je to super. Iron Man nebo Kapitán Amerika? Oh my bože, ani jedno z toho nesleduju, nebo Marvel prostě nesleduju a teď ty filmy. Takže zase random generátor, přičemž to otočíme a jednička bude červená a dvojka bude modrá. Dobře, že Iron Man. Random number generátor, prostě random generátor rozhodnul, že Iron Man v Evropě nebo žít v Americe. Asi možná v Evropě, protože žiju v Evropě. radši zůstanu tady v Česku, hej. Být bohatý nebo být zdravý, samozřejmě být zdravý. Kdo by... Můžete mi sakra říct, typ lidí,
kdo dá prostě být bohatý a to, jakože, kdo to je, kdo je těch 7112 lidí, jsou nějaký kidi, ulice, ulice nebo ordinace v ruží zahradě. Nečekal jsem, že seriál, který sleduju, bude tady. To nebo to, o můj bože. Ne, fakt já sleduju ordinaci, je to skvělý seriál, určitě, dívejte se. Dívejte se každou úterý a čtvrtek na Nově. Dýchat pod vodou, dýchat na měsíci, pane bože, tak dobře. Minule, nebo předtím, jsme si už vzali možnost dýchat pod vodou, takže už jakože asi to máme zaručený, že prostě, že to bude mít, takže teďka dáme dýchat na měsíci. Protože proč ne? Ne, předtím jsme si vzali schopnost dýchat pod vodou, tak teďka si to nemusím brát znova, ne? Jsme vzmu dýchaní na měsíci. Být upírem nebo být vlkodlakem? Možná vlkodlak. Jo. Protože to je jako i vlk, je takový... Vlci jsou spojení trošku jakože s fury a já jsem trošku fury, jo, trošku, 1% fury je ve mně, jo, takže mi nepište, jakože what the fuck, ty jsi fury, pojď na fury fest, nebo co to je za kony, anime fest, co kde bude, no, ne, nepište mi, jo, jsem jenom, začal jsem, nevím, včera být fury, předevčír. Nepište, jako ne, nic s tím nemám společný. Rum nebo vodka? Oboj bože, co to je za otázky? 2,40. Co? Jako nepiju alkohol, ale... Jako ani jedno jsem z toho neochutnal. A nepiju alkohol, ale asi možná radši vodku. Protože 2,40, to je jediný, co znám. Po zbytek života vidět minimálně 6 dílů anime každý den, nebo dokoukat ulici. Myslím, že teď to byla nejlepší otázka, nebo prostě hlasování ever. A myslím, že to tady určitě, že ideální... Já si myslím, že ideální čas to tady ukončit. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, skvěle. Já se na jeme nekoukám, takže? A na ulici jo. Dokoukat ulici nejde, má to přes 3000 dílů. Takže dejte like, odběr, sdílejte, komentujte. Oh, já jsem tak rád, že jsem znova natočil tu sérii. Vždycky jsou nějaký otázky, to bylo bože. To jenom se těším, až natočím další díl. Určitě to natočím co nejdřív, protože jestli tam budou zase tady ty otázky, tak to bude úplně geniální. Já se s vámi loučím a zatím čau.